Dobrý den, milí posluchači, vítám vás zde u nás ve Štěstičku a vítám zde Zdenku Tuškovou, lektorku rodinných konstelací z Prahy, která přijela dnes, aby jsme si povídali o rodinných konstelacích, aby i ti z vás, kteří o nich jenom slyšeli nebo je vůbec neznají, získali náhled o tom, co to je, k čemu to slouží a jaké problémy se s rodinnými konstelacemi dají řešit. Děkuji za pozvání. Jak jste říkal, já jsem z Prahy a pracuji s konstelacemi už asi 12 let. Já jsem se k tomu dostala velkou náhodou, jako všechno v životě, co je pro mě důležité, ke mně přišlo náhodou. Mojí původní profesí je grafologie a pomocí grafologie můžeme velice snadno a dost přesně zjistit, jaký ten člověk je. Ale ti lidé říkají, já jsem to tak trošku tušil, jaký jsem, ale co s tím mám dělat? Takže jsem hledala metody různé, vystudovala jsem různé metody, včetně psychoterapie, ale pořád to jaksi nebylo ono. Takže když jsem viděla konstelace, tak jsem zajásala, protože mě to velmi oslovilo. A říkala jsem si, že tohle je ta metoda přesně pro mě jako ušitá. A kde jste se k tím konstelacím teda vlastně dostala? A jak jste do nich pronikla? Já jsem se doslechla o panu Bertu Hellingerovi, za kterým jsem jela, u kterého jsem teda dělala výcvik konstelací. A pak jsem samozřejmě byla u různých lektorů konstelací, takže mám s ním docela velké zkušenosti. A jak byste teda posluchačům shrnula jako pojem konstelace, co to teda vlastně je? To je těžké, protože kdo to neviděl, tak bez podceňování si to těžko dokáže představit. To je zážitková metoda a zážitek je nepřenositelný. Nicméně, vžil se název rodinné konstelace, ale správně to je systemické konstelace. A jak už název napovídá, tak pracujeme se systémem a s jeho částmi. Můžeme dělat konstelace individuální, kdy pracujeme jenom s jedním člověkem, ale já preferuju spíš ty konstelace skupinové, které podle mého názoru mají větší sílu. Takže pracujeme ve skupině, můžeme pracovat s různými tématy, jak už jsem řekla, s rodinou, s původní rodinou, současnou rodinou, s partnerskými vztahy, se vztahy různého druhu. Ale v poslední době je velký boom podnikové konstelace, kdy ředitelé firem, organizací, podniků si nechávají stavět konstelaci na podnik, aby viděli, kudy vede cesta k tomu úspěchu. No a v neposlední řadě, to už jsem taky několikrát dělala, můžeme stavět do konstelací i hypotetické systémy, jako je třeba scénář, divadelní scénář nebo filmový scénář a podobně. A je to velmi zajímavá práce. A já trošku zůstanu u té rodiny. V každé rodině působí nějaké skryté síly, ale i v jiných systémech. Skryté síly, skrytá dynamika, která svazuje ty členy rodiny tak pevně dohromady, že často nejsou ti lidé svobodní a nebo třeba dokonce opakují těžké osudy svých předků. A to i předků, které nikdy neznali, nikdy je neviděli, což je zvláštní, ale je to tak. A vědomě nebo nevědomě neseme ten obraz, tu matrici, ty principy, neseme v sobě a to nás předurčuje k tomu, jak budeme žít.
Takže rozestavěním konstelace můžeme ty skryté síly a tu dynamiku skupinového svědomí uvolnit. A děláme to proto, že co je nevědomé, to nás ovládá. A co je vědomé, to můžeme řídit my. A jak to teda prakticky probíhá potom takováhle rodinná konstelace? Takže, jak jsem řekla, sejde se skupina lidí, rozestaví se, sedne si do kruhu a tím se vymezí prostor, kde se ta konstelace bude odehrávat. Pak je potřeba, aby ten, kdo si konstelaci staví, ten klient, blíž specifikoval problém, se kterým se bude pracovat. A to si představte, to bývá velice často to nejtěžší, co ten člověk má udělat. Pojmenovat svůj problém, říct mi, co chce, aby se změnil. A když toto máme, tak potom ten klient vybere zástupce, já zase zůstanu u rodiny, třeba za maminku, tatínka, za sebe a za sourozence, a rozestaví je do vzájemných vztahů. Dělá se to tak, že je vezme za ramena a naladí se na svoje nohy. Musí to dělat intuitivně, podle pocitu, nesmí o tom přemýšlet. A odvede ty lidi tam, kam ho nohy ponesou a tam, kde cítí tu pevnou půdu pod nohama. Tam to místo přesně je. A tak to rozestaví všechny ty zástupce, všechny ty představitele. Pak si sedne a do konstelace už nezasahuje. A už to, jak jsou ti členové rodiny rozestavení, už tomu napoví, co se v systému děje. Například může se stát, že tatínek s maminkou k sobě stojí otočeni zády a vůbec se nevidí. Nebo že jeden člen systému je na okraji toho systému a je tažen ven ze systému. Jo. Takže to jsou pro toho klienta velmi důležité informace. Já nechám ty lidi, aby se na sebe naladili a aby se naladili na ten svůj pocit, který v té konstelaci mají, a hledám, kde co nefunguje, kde je co potřeba napravit, kde neproudí ta životní síla, ta láska. A mým úkolem je najít slova nebo věty, kterým říkáme rituální věty, a pokud tyto věty jsou řečeny, tak v konstelaci okamžitě změní tu sílu, tu energii, změní i pocity těch zástupců. Takže to je důležité. A nebo nepoužíváme věty, ale používáme třeba různá gesta, jako například úklonu, když je někde nedostatek pokory nebo podobně. A když je ta konstelace hotová, je nalezeno to řešení, tak já poprosím klienta, aby si stoupnul za svého zástupce do konstelace, navnímal si, jak se tam cítí a jak to na něj působí, a většinou dostane vítr do zad, otevřou se mu oči a ta konstelace mu ukáže cestu. Jsme se vlastně nezmínili o tom, proč vlastně bychom si ty konstelace měli stavět, co nám pomůžou vyřešit, a případně jako v jakých okamžicích to nemusí být to nejvhodnější řešení. Tak pomocí konstelací můžete řešit téměř jakékoliv téma. Je důležité, aby to téma, tu situaci si ten lektor dokázal představit jako systém, který se skládá z částí. A pak můžeme pracovat s konstelacemi. Ale já třeba osobně nepracuji s dětma, protože když je něco s dětmi, tak pracuji s jejich rodiči a dbám na to, aby každý ten člověk v té konstelaci byl za sebe zodpovědný, což to dítě nemůže splnit. A z toho, co už jsem řekla, vyplývá taky, že nepracuji s psychiatrickými pacienty nebo s lidmi, kteří jsou toho času v psychoterapeutické péči. Respektive pracuju s nimi, ale za přítomnosti jejich terapeuta. A
Já jsem tímhle způsobem pracovala i na psychiatrii a byly tam s tím zaznamenány docela velké úspěchy. A pak nepracuji s takovými hloupými zakázkami, jako třeba změní povahu mého manžela a podobně. No, přesně takové ty instantní řešení. No. Bez přičinění. Jo. A jsou nějaké oblasti, kde ty konstelace nemohou jako pomoct? Nebo se to dá obecně použít na, opravdu obecně použít na řešení libovolných témat? Já bych se třeba nepletla do práce lékařů. Jo? A když je člověk nemocný, tak má jít k lékaři. Ale i v těchto situacích je možný udělat náhled, co té nemoci takzvaně prospívá a co jí mění. Takže určité vztahy třeba v té konstelaci můžou naznačit tomu člověku, jaká je cesta ven. Mnohdy se ukáže, že je potřeba přijmout do srdce nějakého předka. Ale říkám, jako nemocný člověk by měl jít k lékaři. Na jakém principu vlastně celé toto funguje? Jako co je to hybnou silou nebo principy, které dovolují těm rodinným konstelacím, aby přinášely ty změny, které mohou přinést? Principy. Zase já se pokusím to shrnout stručně, protože to by bylo na knihu. Ale fungují tam v zásadě tři principy. Jeden princip je o sounáležitosti. A to funguje nejen v konstelacích, ale i v životě. Princip sounáležitosti, který říká, že každá osoba v rodině nebo v systému má právo na svoje místo, i kterému je poskytováno s úctou. Pak další takový princip, který by neměl být narušen, je princip dávání a přijímání, respektive vyváženého dávání a přijímání. Jako například rodiče dají život dětem a ty děti, protože musí vyvážit to dávání, cítí pocit dluhu, život ale vrátit nemůžou, tak ho dávají dál svým potomkům. A kdo nebyl obdařen, tak ten by potom měl udělat třeba něco dobrého pro společnost. No a ten třetí princip je o časové posloupnosti, který říká, že ten, kdo přišel do systému dřív, má přednost. A pokud jsou tyto principy narušeny a jsou často v rodinách velice narušeny, tak pak nemůže láska dobře proudit ani ta životní síla. Tím jste tak jako naznačila, co v podstatě způsobuje problémy v těch rodinných systémech, ale tak jako hodně obecně. Co jsou ale jako ty nejčastější příčiny, které přivádí lidi k tomu, aby se zajímali o konstelace? Nejčastější důvody, proč jsou problémy, zase jenom velice stručně shrnu a zdůrazním pouze některé. Velice často to bývá slepá láska. Jo? Která nepřijímá život takový, jaký je, a s tím, co k němu patří. Nebo lidé se vyhýbají bolesti, neprožijou ji, vytěsňují ji, ale ona se nám potom oklikou vrací přes ty nejslabší články rodiny, a to bývají děti. Oni cítí diskomfort, ale neví, co to je, protože to není jejich. Takže to můžou být problémy. A další častou příčinou je nedostatek úcty, vzájemné úcty a pokory.
Zejména mezi teda dětmi a rodiči, teda dětí vůči. Ano, rodičům. Ale i zvláště mezi lidmi jako takovými, jo? Mezi členy rodiny. Chybí úcta v dnešní době. Chybí úcta. Jste zmínila na začátku tohle, že každý ten člen, byť v té rodině třeba jako hodně vyčleněn, má teda své místo, ano. A měl být přijímán. To je asi taky jedna z věcí, která se tam v konstelacích často vyskytuje, že ta černá ovce tou rodinou je vyobcována. Ano. Jak jsem říkal, všechno, co vytěsníme, to se nám oklikou vrátí jinudy. A jak už jsem říkala, pokud si to uvědomíme a vezmeme ty lidi do srdce, tak srdce vylečí všechno, nebo téměř všechno, tak tím se ten systém jakoby uzdraví a může proudit láska. Dá se teda nějak zestručnit, co se konstelacema vyřešit dá? Jak jsem říkala, můžete téměř jakýkoliv problém řešit. A v dnešní době už je na světě i nová metoda konstelací, kde si to ten lektor ani nemusí představit jako systém. Jedna se rozestaví lidi, a ta konstelace probíhá třeba úplně beze slov. Jenom z toho pohybu vidíme, co se v systému děje, a ten systém sám směřuje k vyřešení. Takže to je velice krásná práce. Je to čemu se říká pohyby duše? Pohyby duše, pohyby ducha. A trvá potom takováhle konstelace déle, než ta klasická? Klasická konstelace bývá delší. Tam postupujete krok za krokem, ukazujete vlastně klientovi, co se děje. Ale tadyhle ta konstelace nového typu, ta bývá daleko kratší. On tam působí jakýsi pohyb, nevíme, odkud přichází. Ale ten pohyb přichází a s těmi lidmi je pohybováno nějakým způsobem. A ty gesta, které vidíte v té konstelaci, vám opravdu ukážou přesně řešení, které ten problém má. Já jsem sám měl jednu možnost zažít, když jsem v konstelaci viděl svého tchána a s otevřenými ústy a teda se smíchem jsem sledoval, co ten představitel tam vyvádí. Protože to bylo opravdu, kdyby tam stál tchán. A dlouho mi trvalo, že jsem se musel ovládat, abych se nesmál, tu konstelaci jsem nerušil. Je to zvláštní, ale ti zástupci, když jsou v konstelaci, tak věrně kopírují to, co vůbec nemůžou znát. Například nemůžou znát třeba vaši babičku nebo prababičku, která už tu dávno není. Přesto se chovají tak jako ona. A to je záhada. Čili tam je to zvláštní, ale nedokážeme to vysvětlit, ale přesto se to děje a ze zkušenosti víme, že to těm lidem pomáhá. Takže proč bychom tu metodu nepoužili, když pomáhá? Takže zatím se nikomu nepodařilo osvětlit ten princip. Spolehlivě ne. Je na to řada teorií, ale spolehlivě to ještě nikdo nevysvětlí. Pokud by si teda někdo chtěl konstelace vyzkoušet, nebo aspoň zhlédnout teda nějaké ty konstelační
setkání, kde má možnost se setkat s vámi. Tak já jezdím po celé České republice, ale i na Slovensku pracuji, vedu výcvik konstelací dokonce. A pokud by posluchači měli zájem, tak se můžou podívat na www.konstelace.eu a pro Slováky je to konstelacie.eu. Potom ty adresy teda uvedeme jako pod video, aby si to lidi nemuseli pamatovat. Teda jinak bych dodal, že přijedete sem i k nám do Plzně, ta informace potom teda lidi najdou na našich stránkách. Ano. Těšíme se na to. Je něco, co byste ještě na závěr našeho rozhovoru chtěla posluchačům říct nebo vzkázat? Myslím, že to nejpodstatnější by bylo, aby lidé byli ve spojení se svojí duší a snažili se, aby ta duše byla spokojená. Jedině tak můžou žít spokojeně. A tím bych to asi uzavřela. To je hezké, jednoduché. Přeju všem posluchačům, kteří nám věnovali čas, aby se jim to dařilo v životě naplnit, ať s konstelacemi nebo bez nich. Takže děkuji za pozornost, mějte se hezky a někdy opět na naslyšenou a naviděnou. Nashledanou. Děkuji teda, že jste vážila cestu do Plzně a těším se někdy na viděnou. Já se taky budu těšit.